Takže, dobré ráno všem, modlářům a i ostatním, co se na mě teď koukají. Takže, jsme tu zase s barvením, takže budu dneska barvit interiér. Takže, hnědá 80 dopadla katastrofálně. Co se týče třeba tady toho interiéru, tak ten vypadá opravdu odporně, takže to nabarvím normální hnědou a uvidím, jak to půjde dál. Jinak, co se týče ostatních věcí, tak čo probíhá v pořádku. Odřady jsme rozjeli včera, taky jsme je brzy ukončili, protože někdo je zapnul a ani se nezeptal ve velitele, aby zapnul odřady. Prakticky tento model měl být nabarvený na modro. Na takovou světlou modrou, která je ale pro mě totálně hnusná. Takže mě napadlo tady ta barva, že bude interiér jak kdyby pleťově bílo-hnědý. Mnohem lepší, vypadá to lépe než nějaká modrá. Jako neřeknu, kdyby to byla tmavá modrá, něco jak je třeba něco jak jsou ty kádinky, tak neřeknu nic. Ale tu modrou bohužel teďka nemám. Mám sice dvě modré, ale ty nejsou úplně, ty se k tomu úplně přesně nehodí, když se tak vezme. Tak jo, takže tady je palubka. Tak, teď si vezmu větší štěteček a nabarvím tady tyhle ty věcičky. Tak, budu potřebovat, kam jsem si dal ten, jo, jelikož mě došly už kapesníky, tak budu muset používat teďka toaleťák. Jako je to, takový napad celkem, tím toaleťákem, když se tak vezme, ale nic lepšího bohužel nemám momentálně. Jako mám ještě jedny kapesníky v autě, ale ty si tam nechám. Tak. Jo, to vypadá celkem dobře, sice jsem tu dvakrát přetáhl s tou barvou, ale jinak nevadí. Tak. No, tak. A teď tu druhou. Takže. Jo, to vypadá dobře celkem. Takže to je bylo.
Tady? Akorát, že mi přijde, že je to moc vodové, ta barva. Jo, to vypadá dobře. Tak ještě ten kufr. Myslím, že už je to moc vodové. Tak. Jo, to by bylo. Tak. Tak. Výborně. Jo, to vypadá taky dobře. Takže co teďka potřebuju? Baterka se nabarví, tohleto se nabarví. Jo, C40 a I41. Takže I41 je tady. Tak ho nabarvím na hnědo. Takže I41 a ještě C40. To je takový ten půlkruh. Jo, ten je tady. To je to fakt vodové jakési. To není možné, když jsem to přece tak moc nenařadil. To je divné tohleto. Takže, tak. Tady mám ty sedačky. Výborně. Tak, to by bylo. Vyšlo. Tak já to nabarvím ještě jednou, tak se tím mějte.